Chceš, aby tvoje tělo se dobře mělo a víš, co by proto chtělo? Tak vám představím tu nádhernou luxusní kosmetiku na své tělo, kde můžete využít peeling, kde jsou rozemletý jadírka z oliv a je v tom vlastně olivový olej. Je to vysoce hydratační, nádherně to voní, to příjemná luxusní vůně, kdy vy si opílinkujete svoje tělo a potom si můžete použít sprchový gel, který je vysoce hydratační. A úžasný na této kosmetice je, že vy tady třeba vidíte ty 3 produkty, které jsou jako cestovní řada a jsou ve 100 ml. A my máme ještě vlastně jakoby k tomu to samé, ale ve větším balení, jo. Takže je tam sprchový gel, ten má 250 ml, pak je tam osvěžující tělová mlha, ta má 150 ml, takže je větší. A ještě tam máme suchý olej, to je úplný luxus, protože jestli někdo nemáte rád, se vlastně jako abyste byl takový mastný, jo, tak tenhle ten suchý olej nastříkáte, rozetřete a krásně se vstřebá a nechá heboučkou nádhernou vlastně pokožku. Včera jsme tady měli sezení s děvčaty pod firmy Eurony a můžu vám říct, že jsme se všichni shodli, že to je fakt opravdu naprostý luxus. Ten peeling, já jak jsem si ho doobjednávala, protože jsem si říkala, já jako ty peelingy moc nemusím. Ale pak jsem říkala, tak abych mohla děvčatům ukázat, jak vůbec to funguje, tak ho objednám. A úplně jsem z toho fakt hotová. Opravdu úplně hotová z toho peelingu. Protože opravdu, jak je tam rozemletý ty pecičky, tak je to takový jemnoutý. Vy si to vlastně rozetřete po tom těle, opílinkujete se nádherně. Ono se to i hezky takhle jakoby rosto. Je to takový trošičku mastnější jakoby, však je v tom ten olej, ale jde to nádherně umýt. Ve stejné vůni vlastně máte sprchový gel, tělovou mlhu a i ten suchý olej, takže vy to jenom podpoříte a máte pak opravdu tu kůži jako krásně takhle hladoučkou. Já jsem se tady peelingovala, takže kdybych si prohodila ruce, tak vidíte, že tady tu mám takovou svraštělou, to jsem si neudělala. A tady tu mám fakt krásně úplně vyhlazenou, hydratovanou. A fakt je to úžasná kosmetika. Jestli někdo milujete takovéhle věci, tak opravdu běžte tadyhle do té sady. A ty cestovní řada, to se vejde i do kabelky. Takže tu tělovou mlhu já si vždycky dávám do ledničky před cestou. A když někam jedete, tak si to vlastně můžete na sebe nastříkat, osvěžit se, jo, když jsou nějaký ty vedra a takovýhle věci, jak vy se krásně osvěžíte s tou tělovou mlhou. A když je chladná z té lednice, tak je to úplně žůžo. Takže opravdu ta cestovní řada se hodí právě i do té kabelky, že si můžete hodit, jo? Nebo když potřebujete, někdo má vysušené ruce, tak si můžete natřít, abyste neměli třeba mastný nějaký materiály nebo cokoliv, tak vlastně ten suchý olej se vpije, po případě můžete si utřít jenom trošičku ruce do papírové utěrky a máte krásně zhydratovaný, protože to hydratuje tu kůži, má to tam vitamin E, podporuje to vlastně, že ta kůže se hezky vypne a cítíte se příjemně.
Takže běžte do té Olivie. Nádhera, luxus, krásný dárek a ještě cestovní řada.